Takhle byly zavřený dveře, tamhle spím já na pravý straně, tamhle Danny. Jo, tam jsem spal ještě, než tady začalo strašit, pak jsem šel do prdele odsaď. Tak tady jazbis a teď jako prostě z ničeho nic se prostě takhle otevřely dveře. Jo a všichni jsme se podívali, všichni šli jako dozadu. Kamu jo? Pryč. Čau, já jsem Danny, vítám vás u novýho videa. Dneska si opět popíšeme nějakou paranormální historku, která se nám stala v podstatě hned první den, co jsme s klukama vyrazili, spíš dorazili do Itálie. Všichni víte, jsme dlouze plánovali trip do Itálie, který byl plný prozkoumávaček děsivých míst. Vzadu můžete v pozadí vidět mého analyzátora starožitníka, který právě zkoumá nějaký předměty. Jo, má to trošku pod drobnohledem, protože mi tady poslední dobou trošičku zlobí ta panenka. Ale to neřešte, to všechno se vyřeší a jak vidíte, tak jako co se týče jako věcí, kde straší, tak jako jsem magor prostě. Zajímavá věc, ještě než vám začnu vyprávět celý ten příběh, co se nám tomu ubytování dělo přes noc, tak jsme měli fakt jakoby divný pocit z toho, jo. Takže nás napadlo vzít ty naše noční kamery, co máme, rozestavit to po celém bytě, protože normálně jako vole nenatáčíme, jak spíme, nebo co se děje v bytě, víš co, to prostě jenom blázenci umístí kameru v obejváku a natáčí celý den. Pojďme se věnovat dnešnímu videu. Hned potom jsme přijeli do Itálie, hledali jsme nějaký jako ubytko, našli jsme, myslím, že to bylo na Bookingu, takový jako starší dům to byl a ten byt vypadal jako v klidu, jo, na těch fotkách jste si řekli, OK, tady bych se ubytoval. Vkročili jsme teda do toho baráku, při příchodu toho bytu vidíme prostě starý, jaký dřevěný dveře, takže z toho jsem usoudil, že ten byt už bude hodně, hodně starý a vypadalo to pozitivně, jako by můžete vidět, že to vypadalo jako napůl tak jako moderně, že to bylo po nějaké jako rekonstrukci a nic špatného jsme si přitom jakoby nemysleli, jo, působilo to na nás prostě jakoby pozitivním dojmem. On to je to naše ubytování a včera se tu děly neskutečné věci, jo. Tenhle ten byt totiž je, řekl bych, docela starý, podle té podlahy, jo, tady prostě bydlela fakt nějaká babka. Teď něco řeknu, my se foukáme, všechno sednu si nechám běžet fér, bo je fakt je tady zima. A normálně ten kabel od fénu si začal zničit nic takhle mají klepat. A tady to bylo takhle ten můj fén, ne? Zapojený všechno, sedím takhle jsem na záchodě. Yes. A když jednou koukal, ten kabel se začal mají klepat doprava, doleva. Jako včera nebo teď? No teď. Musíme tady každopádně nějak vyřešit, protože tohle byla naše první a poslední noc na tomhle tom ubytování. Nastala noc, řekli jsme si, OK, jdeme si lehnout, zítra nás čeká nějaký náročný průzkum, měli jsme tam nějakou pitevnu márnici, už si to úplně nepamatuju. Každopádně jsme si každý lehli do svý postele. Já nevím, jestli byla nějaká druhá, kámo, koliká ta byla? Druhá, třetí ráno? Jo, něco kolem tady tý jakoby ranní hodiny. Jo, chodíme vždycky spát, jenže v tu hodinu zároveň se paranormální jeví jako čtrnu se silou, nebo nějaká aktivita jako duší je prostě silnější, než kdybyste stali 7 ráno, jo. Teď při usínání jsme si najednou všimli, jakože nad náma, prostě bylo fakt úplný ticho a nad náma slyšíme jako škrábání na stropě, že jo. Říkám, to má někdo nad náma psané, ty vole, jako prostě pak ve 3 ráno. Pes tam měl bomby, že jo, ale nebyl to pes. Bylo to slyšet jakoby přímo na stropě a ne ze zhora prostě, kde byl další byt, jo. Tak jsem říkal, OK, hej, to může být cokoliv, víš co, můžou to být brouci. Takže nějak jsme si nad tím nelámali hlavu, jenom nám to přišlo divný, že něco škrábe po stropě. Po nějakých 10 minutách se z ničeho nic sami otevřeli dveře v tom bytě a ty dveře byly fakt jako pevně zavřený. To jste za to mohli tahat a neotevřeli jste je, ale prostě se otevřeli. A fakt jako do kořán, jo, že prostě jsem si řekl, OK, tyvo, to je tady průvan nebo co, ale kdyby tam průvan byl, tak se ti přece neotevřou dveře, jo. Takže... Kámovičky, musíme Denisi říct, vole, to s těma dveřma, kámo. Prostě jako takhle si ležíme, takhle. Tady já, tady Danny, jo, takže lidi, takhle byly zavřený dveře, tamhle spím já na pravý straně, tamhle Danny. Jo, tam jsem spal ještě, než tady začalo strašit, pak jsem šel do prdele odsaď. Tak tady jazbis a teď jako prostě z ničeho nic se prostě takhle otevřely dveře. Všichni jsme se podívali, všichni šli jako dozadu. Kamu jo? Pryč. Už jsme začali jako pochybovat o tom, co se v tom bytě jakoby dělo. Po nějaký další chvilce jsme jako my jsme fakt jako byli všichni potichu a jenom se poslouchali. Jo, jenom se poslouchali a už já jsem měl jako tušení, OK, tady v tom bytě něco bude.
A už jenom při pohledu jsme si řekli, že tady musel bydlet nějaký hrozně starý člověk, který tady umřel, jo. Ale asi to nebylo vraždou, jakože v tu chvíli jsem to ještě nevěděl, co tam dělo. A po dalších 5 minutách jsme slyšeli na chodbě, jak spadla bunda, která byla jako na ramínku, pověšená na klice dveří, tak to mě spadlo na zem. Tak vlastně z ničeho nic za náma spadl tenhle ten kabát, mě spadl na zem, ne? A ještě jsem si říkal, OK, nic jsem si přitom jako moc nemyslel, že co. Spadl tenhle ten kabát, kámo. Což je normální, jako jo, ale... jako musí být. Situace se začala vyostřovat, bylo nám jasný, že tam je duše nějakého asi předchozího majitele, nemyslím si, že někdo si vole buknul Airbnbčko, odkrouhnul se tam a pak tam začalo strašit, jo. Spíš jako všechno jsem přisuzoval tomu, že ten majitel tam prostě umřel, hřebík klidnou smrtí, ale pouze prostě se jakoby projevuje, jo. Takže když mu v tom bytě spí nějaký cizí lidi, vole, tak jako ti to není příjemný, jo. Takže i to může být jako příčina. V tu chvíli jsem si řekl, OK, něco tady je, takže jsem prostě jako tak, jak se říká, na test, na zkoušku postavil prostě rovně na chodbě smeták, prostě mu tam nové postavil. A že byl jako vachrdlatý, jo? Že když foukal vítr, tak by se jako nic nestalo, ale když nějaká jako entita nějakou hrubší silou by s tím smetákem pohla, by to jako spadlo. Jak jsem ho tam narafičil, říkám, OK, jestli to do rána spadne, tak prostě ví, že tady něco je. Já jsem to koště, vole, postavil takhle, jo, aby to vlastně jakoby, kdyby náhodou se něco dělo, prostě nebo nějaká entita s tím chtěla manipulovat, aby to neměla prostě těžký. A jak vidíš, tak to jako není úplně jednoduchý schodit, jo. S tím si můžeš takhle jakoby pinkat a ono prostě... I kdyby to byl průvan, tak to vlastně s tím pomocí nespadne. Koštěte, jo, že to takhle spadne. V tu chvíli se ještě jako nic nedělo, a tak mě napadla jedna věc, protože vy jste schopný ty entity zachytit i na video, nebo spíš pravděpodobně jít na fotce, protože video je takový jakoby ošajstlý. Kámo, dneska už se dělají ty vole fotomontáže jako se vším, jo, na to pozor lidi. Takže nejlepší je, pokud chcete zachytit nějakou dušinovou entitu, fotit jakoby za podmínek, kde je málo světla, jo, abyste ty fotky měli zrnitý. Proč? Protože ta zrnitost právě způsobuje to, že ty entity dokážou prostě v tu chvíli ovlivnit. Mám tady příklad ze zahraničí, jeden extrémně známý Ghost Hunter, který se věnuje převážně komunikaci s entitama, se snulejma, tak právě fotil tuhle tu fotografii, kterou teď vidíte. V tu chvíli to fotil, tam fakt nikdo nebyl a když se zaměříte, fakt krásně to vykreslilo duši takového staršího pána a je vidět, že není z aktuální doby, ale že to je opravdu nějaký starý pán, ještě oblečený do těch dobových hadrů, tak jako já teď v tom sáčku prémiovém, všichni do komentářů, hashtag prémiový sáčko. A tak jsem si řekl, zkusím to taky, vyfotil jsem pár fotek a myslím si, že u čtvrtý fotografie jsem se zaměřil jakoby do pozadí a s náma normálně ta postava ležela na mý posteli, kámo, jo. A to mě vyděsilo nejvíc, jo. Normálně se zjevila postava vedle mě prostě, kdy tam ležela. A teď jsem jako to zkoumal, říkám, hele, tam jenom je vidět obrys a teď lidi, je to důležitý, zaměřte se na tu fotku a řekněte mi, jestli vidíte to samý, co já, nebo jestli jsem jenom blázen, jo. Tady nahoře můžete vidět jakoby vlasy, nějaký jako bílý afro, jo, nějaký starší paní, dole vidíte jako obličej, dvě oči, velký nos, takový jakoby, řekl bych, tlustší krk a mně se to jeví jako taková jako babička ve verzi kartunové postavy, ale jako i takový babičky jsou, ale taková ta typická italská babička. Já nevím, kámo, jestli tam vidím fakt jenom já, koukněte ještě na to. To bílý afro, ty oči, obličej a protáhlá prostě brada. Hledal jsem teda chvilku na Google, abych vám to jako přiblížil, co já tam vidím. Teď vidíte obrázek asi nějaký nejpodobnější jako babičky nebo stařenky. A když jsem to na té fotce viděl, tak jsem mě vykřiknul, říkám, ty to si děláš prdel, tady mě něco zachytil, kámo, čekuj. Lidi, a myslíte, že když já třeba jako fotografie a jsou zrnitý, entity si dokážou prostě hrát s tím zraněním, to máte jak se spirit boxem, mohou prostě si přenět slepo to, jak potřebujou. A konkrétně jsme vyfotili prostě třeba 10 fotografií. A na jedné fotce mi přijde, že jsme zachytili entitu. Je to taková stará babka, kámo, že jo? No mě aspoň to připomíná fakt starou babku, klidně se na tu fotku koukněte. Má tam prostě bílý vlasy, takový fakt starší, protáhlej jakoby obličej. Tak trošku jako taková jakoby cartoon postavička, až bych řekl. A mě napadlo, že tyhle věci tady mohly jít z toho důle, že tady umřela prostě jakoby majitelka třeba, nebo bývalý nájemník, kdo ví. Už stará, opravdu stará paní, jo. Jestli tam vidíte, napište dolů do komentářů babička, jo. Jestli tam fakt vidíte jako bez prdele, napište to tam, protože některý lidi, kterým jsem to tady ukazoval, tam nevidějí. A něco na tom být může, kámo. Že opravdu tady fakt někdo musel umřít. A ty věci se tady nedělou jen tak, kámo. Ale víš co, ještě dá smysl, Denis? No. Že vlastně jediný, co tady spadlo, nebyla třeba ani ta moje mikina.
ale tenhle ten kabát... To spadlo jako tady. Ten Terky kabát, kámo, který vlastně třeba připomínal tý babce ten její kabát. Ale víš, je jako divný, že tady jsou jediný zavřený dveře. No teď nevíme, co za ním je. Třeba tam ta babka je ještě zazděná. Tak jsem to ukazoval všem, půlka lidí to tam viděla, půlka ne. Takže teď je na vás, jestli vy to tam vidíte. Ale všechno tyhle ty důkazy jsem si dal dohromady v ten večer, nebo tu noc. A vlastně zjistil jsem, že to byla asi majitelka toho bytu, která tam umřela, prostě stářím, jo, normálně prostě sešlostí, stářím. A její duše tam jaksi zůstala. Říkám, ty dveře, že jo, se sami otevřely, škrábání na stropě, pak spadnul ten kabát na té chodbě. A teď to důležitý, ráno jsme se probudili, že jo, prostě podařilo se nám usnout, jo. Tak co vám, vole, co ti zbyle zbývá, vole, když tam straší, tak jako snažíš se to zaspat, že jo. Takže ráno jsem se zbudil a první, co jsem udělal, je vyšel jsem na tu chodbu a ten smeták, který jsem tam jakoby postavil, tak ležel na zemi, že jo. Jenže jelikož jsem byl vlastně jakoby první, dostal to ráno, tak to nemohl být jazbys, který třeba šel, víš co, zakopl to, rozbil si hubu o ten smeták. Já jsem fakt byl první, kdo vyšel z toho pokoje. Smeták ležel na zemi. Já ti říkám, že já jsem, kámo, v noci spal a nedělám si prdel, slyšel jsem, jak padá tohle koště. Takže jsem ráno vstal a našel jsem to, kámo, takhle. A říkám, hele, jsem se ptal, víš co, jestli tady někdo s tím někdo šachoval, že ne, ještě spali, kámo. Jo. Já jsem spal tady. A tenhle byt na mě nepůsobí jakoby nějak jako špatně, víš co. No ale... Až teda na to, že to vrže jak prase, vole. Takže on jazbys ty jeho večerní kreace jakoby moc neskryl, protože to prostě bylo slyšet. Jo. Ale podařilo se nám to zachytit na kamery. Jak jste viděli, měli jsme ta velký štěstí, že jsme to celý jakoby natáčeli, že vám tady jenom nevyprávím nějaký prostě výmysly, ale že vám to proložím i záběrama, který zachytili ty noční kamery. Ráno jsme se prostě podívali na ty záznamy a bylo to tam, takže opravdu tohle se může dít a stalo se mi to za, když se na celou tu dobu, co se tomu věnuju, tomu ghost huntingu, za celých těch 4 nebo 5 let, tak se to stalo poprvé, že jsme fakt přijeli nějaké ubytování a tam se děly takovéhle věci, jo. Obzvláště v Itálii, kam přijeli do zahraničí, tam se to děje, víš co. A co se týče jako dalších videí, tak budou vycházet konc postupně, máme z Itálie snad 9 videí, dozvíte se, jak nás zavřeli do vězení, uvidíte našlapaný nemocnice, máme tam márnici, je to fakt narvaný od začátku do konce, kdy teda se máte na co těšit, převážně na prozkoumávačky, kluci fakt byli aktivní, jeli bomby, jo, fakt jako jeli jsme čistě do noci, fakt hrozně krát jako do noci a lidi, řekněte mi, kdo jiný je schopný prostě jet takhle do zahraničí na 2 týdny, nechat tam 100 táců, jo, kámo, kolik jsi tam nechal ty jazbys? 40 tisíc. A za co? Převážně za pavky a za ubytování, za jídlo a za dopravu. Prostě ten výlet je extrémně drahý. Takže to, že vy sledujete ty videa, podporujete nás nebo kupujete něco třeba na shopu, ono je to úplně jedno, nám to jenom pomůže, protože můžeme takových výletů podnikat prostě víc a můžeme vám natočit zajímavější content. Jo, prostě bohužel dneska už není nic zadarmo, že jo? Obzvlášť, že nás tam policie zkásla asi 5x za sebou, jo? Doufám, že se vám tohle video líbilo. Bylo to taky přiblížení situace našeho prvního ubytování, který rovnou byl vyhrocený. Jo? Nečekal jsem to vůbec, ale jestli se vám video líbilo, dejte like a pro další videa nezapomeňte odebírat, protože v příštích dnech už vyjde první prozkoumávačka a jestli se nepletu, to bude... Ty vole, opuštěný město duchů v Itálii, který je prostě to město celý opuštěný. Takže mějte se hezky u dalšího videa a zatím čau!